Nick. Zpátky. Vlastně jo. Počkej, tohle. Jsi policaj, musíš to brát. Kam ti jde? Sám. Dajte tam do nich, je to zavřený. Chalán! Kdo si řád? Pojď. Martine! Tam byl záklon, mám to natočený. Pojďte pohyb. Zase, kdo má levou úplně? Jste tam dva za sebou. Zatáhněte to trochu, Fábo. Pojď ještě, Skubo. Hajku, jdi se. Hezky, grosy. Pojď, pojď. Nemono! Thank you.
Jindříšku, asi to nebude za celý zápas. Ona jak je kosa, tak... No, vypínej, tak zase když nevím, kdy to mám vypnout, že jo? Tak co mám tu? Sorry, jo. Sorry. Dobře, ale dobře to bylo oba. Ale chlapi, tohle se nemůže stát, běháme trochu. Pojď. Hezky, vraťte se! Hezky, Martine. Dobře, Martine. Kusí. Kubo, hned z první záda. Dobře. Kuj, jsem. Hezky, Martina. Já mám tady, jo? Nic mezi, Martina. Nevadí, co stane. Nevadí, pojďme hrát, zase se rozestavíme. Chceme hrát, chceme balón. Jem! To první 10 minut. Babi, dobře. Hrává. Proti. Sám, záda. Pojď, Andro! Sám! Sám! Píčo, Zůstaň tam! 3-2. Králíku mezi, pojď! Pro mažoretky. 3-2, růžový. Majoret. Měl něco s trenkama, že to bude pičo. Pojď, dobře. Já jdu zadní, jo, pojďte zkuste vystřelit. Jo, ale musím upřímně říct, když je to blbý, když jako teďka nehraju, ale že, jako když to člověk hraje, tak je to zábava, koukat na to je fakt hrozný. Já nevím, proč jsou takový sebemrskači, že to chtějí natočit. Akurát odradí 3 lidi, vole, od toho sportu. Třeba na YouTube, viď? Se nám někdo klikne, omle... Někdo si na to omlem klikne, říká, aha, tak... Já jsem toho vyblil ještě. Bude jako třešnička na dor, dva. Na to někdo omlem klikne a pak si říká, tak fotbal už rád nebudu nikdy, ty vole. Jestli to tak to... Co to je za zoufalství? Tradí lidi.
Pepa. Nejíš se mnou, jak hraješ, tak to jako tě baví, že jo, tak jako je to zábavný, protože... Ale tak není to tak, ne, ono, dobře. Ne, jako... Jsem tam je vidět, že tu někdo když si měl jo? Ten míč jako... No, jasně, že jo, no. Ale jinak jako... Dobře, dobře. Ale jako celkově, že to je takový, jako, že se jako toho... Vidíš tak... ten správný nadhled, jak to šikuje. No, no, no. A že když ale jako... Pak, ale víš, ono vtipný je to, až když se tam uvidíš ty sám. Přesně, přesně, no. A když se na to... Zjistíš, že to je hrozný. A když se na to řeší, tak prostě nějaký souboje tam máš takhle. Tady prostě jenom tak koukáš a... To je pade. Je tam nejlepší, vej, třeba. Máte za sebou, Ondro. Tu si pohyb víc! Pidu, pidu, bez chyb. Pojď ale někdo do pohybu. Marcel. Běž, krak, běž. Bouchej. Dobrá! Hezky. Krásný, hrajem, pojď. Martin, nevím, si to jsem druhý natočil, ale sorry, ale jo, pěkný. Já jsem tady pro tvůj, jak se. Jsem si zapomněl s rukou, ty vole. No. Ty máš ještě jednu kameru nastavenou. Jo, takhle, tady jsou ještě na světlech a tak. Pojď, pojď, pojď. Dobře. Michej, pojď, Roman. Dobře, Roman, dobře. Pojď ještě. Pojď ještě, dobře, dobře. To je ono. Pojď. Nehadí, nehadí! Pojď, Marta. Dobrý. To je ono, to je ono. Pojď, pojď, pojď. Dobře, králi. Dobře, králi, dobře. Pojď, sadíme to! Prostor, tady, prostor, jde zpátky! Dobře, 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 tohle musíme dávat. Nejsi pojď! Dobrá! Sorry, sorry! Dobrá, Ondro! Hej, hej, hej! Jarno! Pojď! Jindro! Čabu, pojď! Ty vole! Ty vole! Máme aut! No nemůže střídat! Ale nevím, že... Já jsem na tohle poslední, jo? Co? Co? Jo? Pravá, levá! Týden krám ještě. Píči, vole! Mrtká, vole! Zlatá, spíčená, zelená, promiň! Zelená, vole! Za sebou, jo. Promiň, píši, já si to hoj, ještě jedno. Jděte se, jděte se, Kubo. Levá, chámo. Jděte,
Zedy, zedy! No, ty vole, už taky nežávě, jako docela si má. To se to jako vybavil, ale ty vole, stejně. Přestávám kouřit, aspoň na den. A to už bylo nebo bude? Ten den, dneska nebo zítra? Před bude teprve. To se může zahřát tím cigárkem, víš tak? Dorazí ten večer. Běž! To by měli dát důvod. Ty, do piči! Kopni tam do toho pořádně. Pojď. Tyhle to dva zápasy ani nemůžete dát, tyhle za tu hraje se docela jako obraně zatím, když... Pošlo pipa, jo? On taky začne ubývat se, tak se přesně lidi vracet a začne to být. Jo, jo. Myslím ten druhý zápas, že pak bude takový. Začne to být gólovější, protože teď ještě každý jako vidí, že ještě může, jak se vrací. Pravá, hned do záru! Pojď, pojď, Ondro. Přijď do kamery, vole, ne na mě. Ještě to nemáš nacvičený, tak. Až dáš góla, tak musíš nějaký srdíčko nebo něco takového do toho udělat. Záda, záda! Sejdo! Kotník? Levou, Fábo! Beru bránu, jo? Jo, jo, to znamená. Máš
Pojď, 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 pojď! Dáno jeden! Jo! Jo! Grossi fantasticky! Ujera! Grossi! Pojďte, chlapi! Dotáhnem to. 4-3, vedete! Nic pro mámu, žádný vzkaz. Děkuju Bohu, vole, a Aláhovi. Vem fixu, vole, napiš mi něco na kameru. Pro faninky. Seš přístupný, jo, faninkám? Jasně, ty dobře. To je správně. Bude pěkná, vole. Konkurs je ve čtvrtek 13.20. Čekaj, ještě kde, řekni. To je důležitý. Mi zavolaj. Dneska v profaninky dvě. Takže u toho budeš kašle. To udělám jenom já. Ty vole, dobře, umím. Pojďme rád, pojďme rád. Jde tam Martin vzáru. Sorry, Martias. Jaký Martin? Jo, vykašlám levou plíce a bude hotovo. Pravá už je venku? Já už mám jenom půlku levý. Ty vole. Jsem musel nějaký goly, jinak to nikdy nedohrát. No, jako ty vole, jestli se mají dát dva. No a tohle už není zdravý. Si musím dělat čaj. Já radši o to je kousek dál, ale se to nějak nelíbí, člověče. Tak. Černýho kašle. Trochu jo. Dobře, dobře. Ale nikdo zvládá, ty vole. To nešlo.
můžeš tam Ondru, Ondru můžeš. Pojď. Vítro, hrajou. To půjde, vole, pojď. Pojďte přes přihrávku! Couvačka! Postavíme to zase, pojďte do té lajny, Fábo! Musí Roman, jsi stokal. Roman, můžeš. Tyvoj, sorry. Tyvoj, couvej! Máme králi s tím dvěma. Králíku, otoči. Karol, jsem se již neptal, jak se cítíš. Vole, do prdele, hoši, ty vole. Takže napíču teďka. Teď už je to lepší. Domluvte se, kdo je vzadu, ty vole. Pojď, pojď, Indro, pojď sám, pojď. Jak se cítíš? Napíču. Napíču. Čekal jsi to, vej? Čekal jsem takovou odpověď, ano. Pohyb tam! Nějaký zkaz případným scoutům, který tě sledujou. Ty vole, v mém věku už mě nikdo nesleduje. Je to smutný, hele, že se nedává šance jako... Jo! Hezky! Fábo, fantastický! Fábo, skvěle! Jeden, pojďte! Po čtyře! Počkej, počkej, jde tady na střelce? Ano. Úplně vzadu vlevo. Pojď, Grosí, pojď! Je pravá zadní, jo? Grosí přede mnou. Já jsem levá zadní. Hejbejte se tam vepředu! Hej, hej, pojď, pojď, pojď! Hej, dobrá. No, dobrý. 5-4 veden. Jdem proti peši, pojď. Běž, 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 běžte zpátky. Dobře, záda, záda, Pepi. Dává, máš tady, pojď zpátky! Stav, stav! Škoda, Pepo. Natočme to. Pojď, prosím, ale střídá se na naší půlce. Ale, Pepo, ale všechno. Ale, Pepo, to se pak vystřídá. Martin, pojď se hybnout. Říkám Martinovi, co hybne trošku. Jo, sorry. Se upravil. Připravený na všechno. Si a teď je roznese. Na jistotu, ty vole. Zara. Zara. Ty bo musíš